obyčejný student myslí každý školní den? Na co myslíme, když stáváme do školy? Co říkáme panu profesorovi Truhlářovi, když chází do třídy? Zpomal máš pravý soku rýchlost, vnímám ju len šestým zmyslom. Co si myslí řezáč, když zaspal a běží pozdě do školy? Přátelé, chvátám, nemám chvíli klid. Já tam, dávno už měl být. Nestídám, nesvačím, nestihnu to, nestačím. Promiňte, vážení, mám veliké zpoždění. Když nám tělocvikář vynadá za nevhodnou obuv, Neposlušné tenisky já mám. na co student myslí, když je vyvolán ke zkoušení? Proč právě já? Co děláme o hodinu občanské výchovy? Reklamu na břicho mě zprávy dávají. Každý z nás pozorně, lenže zbadá je. Reklamu na břicho. A na co myslíme, když profesorka zadá neohlášený test? Jak můžeš být tak krutá? Co pak nemáš kouska citu v těle? Co si myslí paní profesorka Štérová, když opravuje písemky? Teď královnou jsem já. Co si myslí studenti o taháku? Jsem tak ráda, jsem tak šťastná, že jsi se mnou. Dík za to, že tě mám. A co když se nás paní profesorka Chmelařová zeptá, zda máme domácí úkol? Nebudu tě lhát. A co dělat, když nás profesor vidí opisovat? Jak se cítíme po testu z českého jazyka? Jsem dyslektik a dyslektik, v srdci mám žrat a v oku mám tik. Na co se rádi vymlouváme? Že jsem chyběl a láku nedohnal. Co si myslí studenti, když je hodina nekonečná? Jak často se učíme? Co si myslíme o naší třídní učitelce, profesorce Wolfové? Co si myslíme o maturitě? Pohoda klíde mě na tabáček, bude noviny číst a pak cigárou. Pohoda klíde mě na letáru. Kdy se začneme konečně učit? Je to mou hvězda, je to mou hvězda. A co budeme dělat po maturitě? Co budeme dělat, když se nedostaneme na vysokou školu? Jak vidí rodiče naši budoucnost? Sinus, kosinus, desky, bývá probovaní inženýři. Kdo je tu inženýr, tak s námi zpívá. Jak vidíme svou budoucnost my?
očí, jak nikdo přede mnou. Co si myslí Martin Koňák před pololetkou? Zítra mám svůj den. Zítra se mi splní moje tajné přání, můj sen. Co napíše Standa do testu? Zase nic. Zase nic. Co si myslí paní profesorka, když jí přineseme omluvenku? Co se děje ve třídě o přestávce? Co pijeme o přestávce, když je u nás nějaký dospělák? Pijeme tomu, není to návod, takže u jednoho stolu. A co když tam není? Jak budeme vzpomínat na naši školu? Byla to taková krásná celá a byla celá zametová. Jak to vypadá, když píšeme pololetku z matiky? Nikdo nepřišel, proč se mi vážně brálo? Možná se je červená a směšný se jí zdál. Proč nikdo nepřišel? Co si myslíme, když utíkáme na oběd?